Dobré odpoledne, děkuji za slovo. Já jenom se krokově vrátím zpátky. Já myslím, že by bylo skvělý, kdyby ta aplikace fungovala dál a nějakým způsobem se plnila daty, protože si myslím, že by byla docela dobře využitelná i do takového typu výstupu, což je scénář nebo scénáře vývoje životního prostředí. A myslím si, že informace, které poskytují data, které jsme nějakým způsobem schopni zpracovat, můžou být zajímavý podnět pro expertní diskuzi. Protože tento výstup nebyl vlastně nepředstavuje kvalitativní výstup, teda kvantitativní výstup, čili takové to klasické modelování, ale je to kvalitativní výstup, který vlastně vznikl na základě expertní diskuze a expertního hodnocení. Já možná jenom v rychlosti přeskáču tenhle začátek. Chtěl jsem jenom demonstrovat to, aby jsme si vlastně uvědomili to, v jakém prostředí vlastně žijeme a proč je potřeba vytvářet scénáře. Ten náš svět je opravdu složitý, roste problémová komplexita. Myslím si, že dneska i včera to zaznělo mnohokrát. Je potřeba vlastně vnímat ten vývoj, v kterém se my pohybujeme a budoucnost naší z mnoha pohledů a potřebujeme proto využívat vhodné nástroje. Jeden z těch nástrojů je Foresight, který vlastně umožňuje nějakým způsobem vhodně analyzovat nebo nalézt a analyzovat data, což vlastně kolegové tady demonstrovali. Expertně diskutovat a na základě vlastně znalostí těchto informací predikovat varianty budoucího vývoje, které pak můžou být použity pro tvorbu politik a strategií. A jednou z metod Foresightu je tvorba scénářů budoucího vývoje. Asi bych uvedl, že nebo taková hlavní poznámka moje ke scénářům je, že to není predikce, je to předpověď. Je to příběh, který nějakým způsobem popisuje určitý stav budoucnosti a aby my jsme pokryli co nejvíc těch stavů, tak vytváříme vlastně varianty toho budoucího vývoje, víc těch scénářů, aby jsme si mohli říct, co je špatně, co je dobře, a jakým směrem bychom se v budoucích politikách a strategiích chtěli posouvat. To znamená, že se co nejvíce snažíme trefit do té budoucnosti, která je pro nás žádoucí a kterou bychom chtěli naplnit. Proto, aby my jsme nějakým způsobem vlastně mohli vůbec popsat ty scénáře tak, aby byly aspoň trošku uvěřitelné, jsme si potřebovali vlastně popsat kontextový rámec, ve kterém se životní prostředí bude pohybovat v budoucnu. Předpokládáme, že politika životního prostředí, která vlastně definuje to, co bychom chtěli s životním prostředím, nebo jak bychom se chtěli k životnímu prostředí chovat, bude nějakým způsobem rámovaná evropskými dohodami, evropskými politikami, takže vlastně jako ten politický kontext jsme si určili dopadové oblasti Evropské zelené dohody. A ty jsme nechtěli překračovat. Tady jsme si vymezili tedy oblasti, které nějakým způsobem souvisí s životním prostředím a které ho budou ohraničovat. Na druhou stranu existuje mnoho globálních trendů, velkých globálních trendů, které vlastně nemusí sami o sobě a nebudou respektovat politické vymezení životního prostředí, které je určeno v Green Dealu, ale vlastně můžou působit na to životní prostředí jinak, než si představujeme. A je dobré tyto síly v rámci tvorby scénářů uvažovat. Ty globální megatrendy jsou nějaké procesy, které dlouhodobě formují vlastně tu realitu kolem nás a vlastně jakákoliv politika nebo strategie velmi složitě ohýbá dopady těchto velkých trendů disruptivních. Naopak vlastně ve svém důsledku se většinou snažíme těm trendům přizpůsobit.
nějakým způsobem mírnit jejich negativní dopady a případně se snažit nějakým způsobem akcelerovat ty pozitivní dopady, které na nás mohou mít. Jenomže když se pracuje v rámci tvorby scénářů s těmi globálními megatrendy, tak velmi rychle se zjistí, že je vlastně nejde dost dobře modelovat a je to s nima těžké. Takže zcela zásadní je pro tvorbu scénářů se definovat takzvané driving forces, česky se tomu říká hybné síly, což jsou vlastně faktory taxonomicky jako nižšího řádu, ale mají velký vliv vlastně na směřování a vývoj těch globálních megatrendů, protože to, jak na ně působí relativně velmi dynamicky a kratší časové období, můžou vlastně změnit tu dopadovou stopu těch velkých globálních megatrendů. Takže z tohoto důvodu jsme si vlastně ke každému tomu definovanému megatrendu definovali hybné síly, které vlastně jsme potom promítali a modelovali jsme je v těch scénářích. Tady jsou nějaké příklady těch hybných sil k globálnímu trendu růstu energetické spotřeby. Tohle možná můžu přeskočit, mě to jenom přišlo zajímavé, že vlastně jsme se chtěli podívat na provázanost těch velkých globálních megatrendů a těch pilířů Evropské zelené dohody. Snažili jsme se, vlastně přišli jsme ze zdola, jsme od těch pilířů jsme si říkali, OK, věda, výzkum, financování, to jsou takové ty pilíře, které se nutně musí promítnout všude, ale pak vlastně jsme si udělali takovou kauzální mapu a zjistili jsme, že všechno souvisí se vším. Vlastně zkuste si v tomhle modelovat nějaký scénář, není to úplně fajn. A tak jsme požádali experty, aby nám pomohli. A vlastně naším cílem bylo do těch scénářů promítnout právě co nejvíc těch hybných sil, aby jsme pokryli vlastně co největší rozsah aspektů týkajícího se životním prostředí. Těch vlastně metod, jak udělat scénář, je celá řada a nejčastější je, že se prioritizují ty hybné síly, vyberou se dvě hlavní, vlastně nám vznikne taková jednoduchá čtvercová matice a každý ten kvadrant představuje jeden scénář, ale my jsme těch hybných sil měli 134 a chtěli jsme co nejvíc vlastně jich zapojit do těch scénářů. Takže z tohohle důvodu jsme zvolili metodu křížové rovnováhy dopadů, což je vlastně metoda, kterou nás naučila CENIE, tady Mirek Havránek s tím vlastně začal. I přes určitý, mluvím o 10 letech zpátky, abych byl úplně přesný. I přes nějakou mojí malinko averzi jsem pak vlastně tu metodu přijal za svůj a zjistil jsem, že funguje docela dobře. A funguje dobře v případě, že máme určitý půl expertů, více hybných sil, které chceme nějakým způsobem analyzovat a vlastně nemáme úplně čas s experty, nebo oni nemají čas s námi trávit několik dní zavřený v jedné místnosti a diskutovat každou hybnou sílu. Takže v této konstelaci je metoda křížové rovnováhy dopadů velmi dobrá. A zvláště proto, že vlastně každý expert může pracovat sám doma a výsledky se potom přenesou do specializovaného softwaru, který vlastně nám pomůže identifikovat konzistentní scénáře. My jsme nejprve experty požádali, aby se podívali vlastně, které ty klíčové hybné síly jsou z hlediska životního prostředí prioritní. Takhle vlastně vyšlo to hlasování. Když se podíváme na ten pravý horní výřez, kde už jsou vlastně uvedeny ty klíčové hybné síly, tak to vypadá takhle. Je tam nějaký balík klíčových hybných sil a my jsme pro vlastně tu metodu křížových dopadů ty nejvíce prioritní nebo nejvíce významné a nejvíce předvídatelné hybné síly sklastrovali do takových 8 termínů, které jsme potom hodnotili.
Podmínkou té metody je, že ke každé hybné síle je potřeba definovat dvě, ideálně tři varianty, jak se vlastně ta klíčová hybná síla může v budoucnu vyvíjet, nebo co bude představovat v nějakém určitém časovém horizontu, třeba za 20 let, jak by to mohlo vypadat. Ty varianty potom vlastně představují proměny, které vstupují do té metody křížových dopadů. Podmínkou je, že by měly být co nejvíc exkluzivní, měly by se vylučovat, aby se nezaměnily. Ten narativ je tam uveden naprosto záměrně, protože když experti potom hodnotili vzájemné působení těch klíčových hybných sil, tak je vždycky fajn se podívat vlastně, co ten výrok, třeba nedostatek kvalitní vody, znamená. A takhle vlastně vypadá to prostředí a je to ta věc, za což bych, jestli je tady v sále někdo, kdo to dělal s náma, tak poděkoval rád, protože experti v zásadě hodnotili asi 500, přibližně 500 různých vztahů jednotlivých variant mezi sebou. A v zásadě nám říkali, jak jednotlivé varianty ovlivňují ty druhé, co jsou v té matici. Na základě jednoduché škály hodnocení, to znamená, jestli se silně podporují nebo se silně odpuzují. Pomocí toho softwaru jsme potom schopni vyhodnotit ty varianty těch jednotlivých proměnných, které spolu vlastně kooperují a vytvářejí konzistentní příběh, který vlastně vytváří ten náš budoucí scénář. A ten software nám potom umožní vlastně ukázat takovouhle souhrnou tabulku, kde nám se řadí jednotlivé varianty vstupních proměnných, které jsou vnitřně konzistentní. To znamená, že se nevylučují a naopak se podporují. A my jsme potom vlastně definovali narativ těch scénářů. To znamená, že není to takové to, ten kvantitativní scénář ve smyslu modelování budoucího vývoje, ale je to opravdu kvalitativní scénář, to znamená, že máme popsaný příběh, máme popsaný jeho rizika, jeho příležitosti, co to znamená ten budoucí vývoj pro životní prostředí, jak by se měla zachovat politika a máme tam ještě vlastně narativní zhodnocení od expertů, kteří se na tvorbě těch scénářů podíleli, jak ten scénář vnímají a jaká je jeho pravděpodobnost, že by mohl nastat. My jsme z těch pěti konzistentních scénářů nakonec udělali čtyři, kdy ten scénář v levém dolním rohu vlastně představuje takový ten negativní, nechtěný vývoj. To znamená, politika se o životní prostředí nezajímá, společnost je silně konzumní, využívá přírodní zdroje, žádný vztah k životnímu prostředí nemá. Zhoršuje se to naopak, ta společná akce je schopnost politiky nějakým způsobem to životní prostředí vést, prosazovat to. Lidi vlastně ty politické opatření přijímají celkem v klidu, otevřeně, jdou tomu naproti, jsou schopní změnit životní styl, takže funguje vlastně strana poptávky, nabídky a jsme všichni otevření životnímu prostředí. Ta komunitní společnost je scénář, kdy vlastně politika je neaktivní, ale lidi v zásadě vnímají moc dobře vlastně potřebu změny chování vůči tomu životnímu prostředí a jeho ochraně. A vítězství politiky je v zásadě reaktivní ze strany nabídky, proaktivní ze strany nabídky, kdy vlastně politika nějakým způsobem předkládá nové koncepce, investice do nových technologií, podporuje inovační podnikání, tak vlastně, aby se zajistila udržitelnost vůči tomu životnímu prostředí, snažili se ochránit
větší důraz na udržitelnost, ale bohužel ta společnost to neakceptuje a v zásadě životní prostředí využívá tak, že ho ničí. Tak, ještě jednou bych chtěl připomenout, jsou to nějaké návrhy, variantní příběhy o tom, jak by mohlo životní prostředí vypadat. Určitě to není tak, že to je přesný popis budoucího vývoje, je to vlastně návod pro tvůrce politik, co by se mohlo stát, a je to návod vlastně k tomu, aby se definovala, případně přijímala určitá opatření, která by mohla nějakým způsobem eliminovat nežádoucí dopady těchto scénářů, případně, jak už jsem zmiňoval, podporovat ty pozitivní dopady a nějakým způsobem zakomponovávat do aktualizace politiky životního prostředí 2050. Tak děkuji. Tak já děkuji za přehlednou prezentaci a jsou tady na tebe dva dotazy. Tak podařilo se vám najít nějaké scénáře v životním prostředí, které vyznívají pro lidstvo, nebo on to bylo dělaný pro Českou republiku, že jo, primárně, pozitivně? Jo, vlastně to byly ty dva, kdy ten jeden byl ta komunitní společnost, kde vlastně ta společnost sama se aktivovala a nechtěla žít prostě ve špatném prostředí. Dělala všechno pro to. Já jsem to vzal tak horem dolem, ještě než ti odpovím, tak tu studii lze stáhnout ze stránek Senia, takže tam ty scénáře jsou jako hodně rozepsaný, klidně se na to podívejte. Sepia, ano, pardon. A jo, takže tohle scénáři se vlastně to lidstvo aktivuje samo, když to vezmu takhle obecně. A potom tam ta společná akce, tam byla jakoby velká kooperace a společenský i politický vnímání toho, že životní prostředí se vlastně stává problém, který je potřeba urgentně řešit. Takže tam jo, a ty zbylí dva jsou takový, jeden si myslím, že směřuje k tomu současnému vývoji, spíš ten negativní, a pak ten jeden, kdy zase vláda dělá něco, s čím ta společnost nesouhlasí, ale to je takový většinou... Nevím, no, přijde mi, že ta politika jde na poptávku, aspoň trošičku měla být toho, co vlastně ta společnost požaduje, takže tak. Děkuju. A druhá otázka, protože jsi říkal hodnoceno 500 interakcí, jestli teda za tu práci ty experti, 80 těch tam bylo, něco dostali a kolik jste odhadovali, že jim to zabralo času? No, já jsem to dělal taky, protože jsem si to potřeboval vyzkoušet a fakt jako neplatili. A ještě za to jednou větší dík, protože jako já nejsem expert na životní prostředí, abych se přiznal. Ale strávil jsem s tím třeba 6 hodin. Jo. Takže to je ohromný kus práce a velký dík. Vzhledem k tomu, že to je trošku náš společný výstup, tak já se taky připojuji k díku. Tam je potřeba si uvědomit věc, kterou Ondra říkal, ale možná úplně nezdůraznil. Konzistentní scénáře nutně neznamenají, že jsou ty nejpravděpodobnější. Jo? Oni jsou jenom vnitřně konzistentní, to znamená, není v nich nic, co by samo sobě odporovalo, ale právě takovej ten scénář, ten dobrý vývoj, jak tady na něj byl dotaz, nutně neznamená, že když je konzistentní, že je pravděpodobný. Ale je tam velká plasticita vlastně tý možný budoucí reality, což je skvělý, nejsou tam prostě ty výkyvy, které nemusí být vlastně tý politice jasný, takže... Je to celkem uvěřitelná budoucnost. Tak, je to tak. Děkujeme.